dámy a páni, Jan Kraus. Dobrý večer, dámy a pánové, dobrý večer. Dobrý večer, dámy a pánové, a všechno nejlepší v novém roce. Tento díl se má vysílat 2. ledna, doufám, že taky bude. Ale my ho musíme točit v předstihu, protože jsou vánoční prázdniny a svátky a tak dále, znáte to. Ale já bych vám samozřejmě chtěl popřát, aby ten rok byl krásný a úspěšný. Víte, jak se to vždycky říká, ono se to říká pořád dokola, ale předtím tomu vždycky předcházejí ty zvěsti, že říkají hvězdáři a kartářky a tak dále, že ten rok bude hrozný a já nevím jaký. Nevěřte tomu. Já myslím, všichni máme ten globální rok, to je ten planetární, tam těžko něco zmůžeme, když přijdou povodně, máme je všichni. Když přijde vichřice, máme ji všichni, teda v té části, kam přijde. Ale pak máme ten národní rok, to je to, co si uděláme tady v republice, tam je o zábavu postaráno, to umíme už, to máme naskoušený. A pak je ten náš, ten soukromý rok. A tam myslím, že ten podíl každého z nás je přece jenom veliký. A na každém z nás záleží nejvíc, jak si ho udělá, ať už v rodině, ve vztazích, v práci, ve všem. Přál bych vám a doporučil všem, udělejte si tenhle rok hezkej.